kdy tam v té roznožce jede mezi dvěma nákladáky a je vlastně nohama se drží jenom zpětný zrcátek. Kdo tohle umí? Dobrý den, noc s legendou. Mohl byste prozradit, kdo přijede? Tady tenhle chlapík. Takže to je setkání s legendou. K tomu, myslím, není potřeba víc slov. A vy jste se někdy osobně setkal s Van Dammem? Nebo kde bylo osobně, nebo kdy jste se s ním poprvé vůbec nějak seznámil? No, na VHS-kách. Kdy začal být slavný. Jeho největší kariéra je tak od roku 87 do roku 99-2000. Takže ještě nejdřív na VHS-kách, potom v kině. A jaký je váš nejoblíbenější film? No, můj nejoblíbenější film, já jsem fanoušek science fiction, takže Time Cop, no, kde cestuje časem a honí lumpy a už tam v tomhle bijáku myslím roznožek. Nevím, jestli víte, on to potom zopakoval v ikonické reklamě na jedny nákladní auta, kdy tam v té roznožce jede mezi dvěma nákladáky a je vlastně nohama se drží jenom zpětný zrcátek. Kdo tohle umí? Jenom Jean-Claude. A zkoušel jste někdy roznožku? Já bych se roztrhl až ke krku. Bohužel to mi není dáno. A vy budete moderátorem večera. Jak se připravujete na večer? Máte už připravené nějaké otázky? Jak to pojmete? Samozřejmě otázky mám připravené. Určitě pochopíte, že si je nechám pro sebe. A potom to necháme na přátelském rozhovoru. Já věřím tomu, že i on bude mít pár otázek, ne na mě, ale třeba na Prahu nebo na to, jak ho tady lidé vnímají, takže těším se na to. Já říkám, slyšel jsem o něm, že je velmi přátelský, takže se na to jenom těším. A můžete vypíchnout třeba jednu otázku, takový předkrm? Já mám na něj jednu takovou otázku právě, která souvisí s tím Time Copem. Protože mně přijde, že je tam pár scén, které jsou přímou inspirací Terminátora 2. Tak mě bude zajímat, jestli se o tom někdy s Arnoldem bavili. A jestli mu Arnold dá za pravdu, nebo mě. No, na to jsem opravdu moc vědav. A co se týče natáčení vašich filmových projektů, čeká vás teď něco nového, nebo kde vás můžeme vidět? No, rád bych vám řekl, že to je takový retro film s Jean-Claudem. Bohužel to je jenom sen. A je tady jeden projekt, ale jsem zatím vázán mlčenlivostí. Tak se budeme těšit a uvidíme, že vás uvidíme. Děkuju. Hi, this is Jean-Claude Van Damme. Looking forward to see you on the 7th of November in Praga. Yeah.